Jo, tak můj život nebyl jednoduchý. Hodně jsem si prožil. Narodil jsem se 6.3.1920 tady v té sedničce. Bydlel jsem tady od svých 5 let. Park tady. Ještě se potom narodila sestřička, ta byla právě o rok a 9 měsíců mladší než já. Přesně tak. Já jsem 6. března, ona byla 6. prosince. Tak jsem tady vydržel do svých 5 let a potom otce jmenovali jako vrchním zahradníkem v parku. Dostal tam byt, tak jsme se tam nastěhovali. Takže od roku 1925 až do roku 52 jsme bydleli v Zámeckém parku. No, ale jo, tak jsme to všechno přežili. Přežili jsme tady šlechtu, přežili jsme Němce. Máti chudinka ráno šla krmit slepice, tam byla taková zahrádka, tam jsme měli slepice. A teď se podívá na druhou stranu, oni tam byli Germáni. Tak naše maminka, moje máti, vedla tlapinku a řekla Heil Hitler. Místo Heil Hitler, tak řekla, ale Hitler tam byl, tak oni tomu Němci nerozuměli. Tady ji mám na fotce. Po válce jsem musel učit taky v pohraničí. Začal jsem učit v 45. tady, protože jsem byl svobodný. No tak mě zavolali na úřad a řekli, budete muset do pohraničí. Tak jsem šel do pohraničí. No. A když jsem nastupoval do válče, no, tak to bylo 6 kilometrů od nejbližšího dopravního spojení. Do 6 kilometrů do takzvaných Lipchovic. A protože jsem byl ještě pořád, nechtěl jsem jít tam, tak jsem každou neděli nebo v sobotu jsem vyrážel směr Dobříš a v neděli večer jsem se vracel. Odehrál jsem fotbal, odehrál jsem hokej, nasedl jsem na autobus. Nevadilo mi to. Tady to je moje střela na branku. Tady na to místo, za těch 25 let, co jsem tu bydlel, moc a krásné vzpomínky. Celý park, to bylo naše, moje Eldorado. Na kole jsme tady jezdili, fotbal jsme hráli, co jsem říkal taky. Tam byl, my jsme tomu říkali šajba, to byla ocelová deska a když si lesmistr nebo kníže nebo kdokoliv koupil novou kulovnici, tak tady od nás to stříjali, jestli to nezanáší. No a samozřejmě ta deska, ta celá ocelová deska nádherně prostřílena. A nám sloužila jako fotbalová branka. Tak samozřejmě, že jsem začal hrát na Dobříši za žáky. No jako žáci, no tak se začal dělat, budovat tedy Matlachů stadion, nevím, jestli víte, kde byl, jak jsou garáže, tak pod nimi, pod garážema jako směrem k Příbrami, tam byl takzvaný Matlachů stadion. Jinak jsme taky budovali potom tady ten, to jsem zapomněl, stadion v Lipkách a přišel tam taky na brigádu nějaký, on to byl garážmistr, nějaký pan Chvojka a říká, přišel ke mně a říká, no chlapi, Takhle děláte na brigádě. Takhle se nedělá ani normálně v práci, jak vy makáte tady. No a to mě drželo až do mých 36 let. 18 let jsem hrál za Ačko Dobříše. Hrál jsem taky, založil jsem hokej na Dobříši v 41. roce. Totiž my jsme tady hráli po vsích. A tak jsme si řekli, no kluci, tak co, kdybychom to zkusili. Tak, dobře, tak na 40. roce jsem dal dohromady partu, byli to většinou zase fotbalisti,
dal jsem si přihlášku do balunkové středočeské župy, oni nás vzali, tak první utkání jsme měli hrát 41. o Vánocích, ale protože byla obleva a nešlo to hrát, tak jsme hráli první utkání ve 42. na Papeži pod Plovárnou z Davlí. To bylo první utkání, které jako jsem hrál jak v nějaký soutěži. No. Máti mi umřel v roce 54, tak jsem se vrátil do středních Čech. Scházel jim předseda komise rozhodčíka, protože už jsem jako byl zaběhnutý a znali mě, co, jakou práci dělá. No, tak mě zvolili před svou komise rozhodčích. Tedy rozhodčí lidinoké se rozhodli, že by mohli udělat samostatný orgán nezávislý na ČSTV. No, tak jsme udělali dva rozhodčích. Byly volby v roce 68 na podzim v Praze. Tam se sešli delegáti ze všech regionů, Čech a Moravy. No, já byl zvolený s prezidentem zboru rozhodčích Čech a Moravy. Neboli mě podléhali všichni rozhodčí v Čechách a na Moravě, včetně mezinárodních. No teď, když jsem slavil 90, tak jsem mě tady měl Hrudu Baťu, jsem tady měl Zdeňka Kořínka a 25 se jich sešlo, no, takže jsem jim špatně nešéfoval. Z toho titulu jsem se stal taky členem předsednictva Českého svazu ledního hokeje, kde jsem se trápil celých 17 let. Tak to jsem dělal až do roku 85, když jsem šel na operaci z kyčlí, tak jsem toho musel nechat. A jinak jsem pokračoval jako předseda Středočeského svazu ledního hokeje. Jsem od roku 70 až do roku 98 jsem předsedoval Středočeskému regionu ledního hokeje. To je rozdluhá doba. No, ale jo, tak jsme to všechno přežili. Přežili jsme tady šlechtu, přežili jsme Němce, přežili jsme spisovatele. No, tak to bylo všechno. No.